Nazdar bajkojáci, já vás zdravím tady z toho videa a dneska tak jsem chtěl natočit tohle video, protože nějakou dobu, je to třeba já nevím, takový 2 měsíce zpětně, tak se pro vás samozřejmě jako na stránky a do magazínu prostě přinášely různé články a místa, kam se můžete podívat a recenze o kolech. Ale bohužel musím říci, že sice byl jsem velmi rád, že jsem mohl pro magazín prostě něco nafotografovat a tak dál a tak dál a tak dál. Ale je tady zase opět prostě ta druhá stránka té věci, kdy se něco nafotilo, vytvořilo, stálo to docela dost úsilí, celkem hodně práce a nikdo není schopný to vůbec ocenit. Ale to nemyslím třeba jako vás, jako čtenáře, protože vy to cítíte tím, že ty články čtete a že vlastně veškerý vytvořený materiál, který je, tak shlédnete a tak dál a tak dál. Ale opět jsme u toho, že majitelé, u kterých se něco tvoří, nejsou schopni vůbec nějakým způsobem reagovat tak, aby byly obě strany spokojeny. Já samozřejmě většinu těch článků, když to jde, tak samozřejmě se snažím dělat zdarma. Jo? A hlavně proto, protože jak to říct, funguje to tím, že uděláte pro někoho něco, jo, a když se tam chcete vrátit, tak ten člověk řekne, jasně, dobrý, oni tady mají u nás dobrou vizitku, protože už pro nás něco dělali, byla spokojenost. Je to jasný. Samozřejmě já jako člověk od tohle z toho projektu a od těch stránek jsem na tom trošku bitej, samozřejmě, protože já se tím okrám o peníze. Ale na druhou stranu, když někomu řeknete, že chcete u něj nafotit kolo a aby to zaplatil, tak málo kdo si řekne, jo, jasně, v pohodě. Každý vám řekne, já vám půjčím kolo, nafoťte si ho a vydělejte si na tom vy svým způsobem, ale já vám za to platit nebudu, já vám můžu poskytnout jenom tenhle ten materiál, OK. Takže snažím se také tvořit. A především tedy, když jdu do nějakých jako obchodů a tak dál, protože od firem jako nečekám vůbec jako žádný finanční supporty, protože už tam jo, nějakým způsobem to, že firma investuje své finance do toho, aby ty kola nakoupili na obchod nebo něco podobného, jak už tam nějakou svoji investici mají. No a já tam se snažím vlastně chodit jako v rámci toho, že cyklokomunita, nebo prostě lidi kolem cyklistiky, tak se snažím těm firmám samozřejmě ty jejich produkty propagovat přes mý stránky, protože když mě připadnou dobrý, tak nevím, proč by nemohli připadnout jako dobrý někomu jinému. A je to taková výpomoc skrz můj magazín. Ale je tady pak druhá taková otázka, taková věcička, a to jsou soukromí majitelé samozřejmě, že jo. No a když jako někde něco nafotíte u nějakého soukromníka, co je přímo jeho, a není to prostě, nebo takhle, má třeba svůj krám, to je jedno, nebo jakýkoliv jiný obchod, tak čekáte, že s tím člověkem jako komunikujete, spolupracujete, ve finále, když ho to nic nestojí, jo, tak jako je to velmi dobrý počin, ale taky čekáte, že tam bude nějaká odezva, nebo prostě, že tam bude, nevím, jako nějaká spolupráce prostě, že bude probíhat a tak dál. Ale právě díky tomu, co se odehrál, poslední týdny a měsíce, tak musím teda tady zmínit rozhodně jako dva lidi, minimálně dva lidi, kteří teda to je prostě těsný, úplně příšerný. Já když jsem jel v Hradce Králové fotografovat tohle kolo Schwinn Deluxe 7 od vlastně do pizzerky Santa Maria v Hradci Králové, je to tohleto parádní kolo, tenhle ten Cruiser, tak jsem na focení tohle kola jsem se hrozně těšil. Je to dost ojedinělý bike, prostě je to super a byl jsem hrozně rád, že to kolo můžu jako nafotografovat. Hele, první věc, která mě hrozně nasrala, teda děsně mě úplně vytočila, to bylo vidět, že ten člověk, který to kolo tam v té pizzerii má, že to je prostě, buď že pohrdá mnou, anebo že to je tak línej člověk, že není schopný prostě vůbec jako nic udělat. Já jsem tam přijel, že půjdu nafotit tohle kolo a když jsem to kolo fotil, tady to můžete vidět třeba na téhle fotce. Jo. Tady vidíte, jak to kolo je celý zaprášený. Jo. Takhle přesně vypadal i zadní náboj,
Nevím, co tam ještě bylo. Řetěz byl úplně zaprasený, přední náboj. No prostě kompletně celý kolo vůbec nebylo připravený na to, že tam má přijet prostě člověk z magazínu, nafotit kolo a psát o tom článek. To kolo tam stálo prostě vprostřed vypuštěný pneumatiky, zaprasený jak jetel, jo. A já když jsem se potom dozvěděl, že teda tohle kolo dokonce ten člověk dostal darem od člověka, který v Hradci Králové má cyklošop, tak jsem si říkal, ty vole, nezlobte se na mě. Ale teda, když jste dostali to kolo jako dárek, tak si o něj máte jako pečovat a máte ho mít v úctě. A vy tady na to házíte takhle prostě lidově řečeno normálně sračku, hovno, ty vole, a prostě vůbec se o to nestaráte. Samozřejmě padla spousta výmluv na to, že pneumatiky jsou vypuštěné kvůli tomu, že zaměstnanci tady na tom potom jezdili po městě a tak dále, a tak dále, a tak dále. Hele, tohleto, když to máte zaparkovaný v té pizzerce, je mi to jasný. OK, proč ne? Ale když víte a je tam domluvený, že má přijet prostě fotograf od magazínu a to kolo má být prezentováno někde na veřejnosti, tyjo, tak mohli byste se jako zasnažit maličko, maličko jako to kolo dát do cajku, aby to prostě bylo jako... Já jsem se úplně styděl to kolo fotit, ani jsem to nechtěl. Jsem říkal, ty vole, to se nebylo ani fotit, to je normálně humus, jako... Kolo bylo celý zaprášený. Tohle to je jako ten řetěz zase zajebaný a tady koukejte, tady jsou konce pavučiny na tom, jako jo. No to bylo něco příšerného. Takže za mě zkušenost s lidmi tady z té pizzerky, i když třeba můžou mít prostě dobrý jídlo, je naprosto příšerná. Úplně příšerná. Prostě vede to nějaký cizinec, nebudu jmenovat, protože to se prostě nedělá. Ale tohle z toho, to je normálně katastrofální úplně. Já jsem potom dokonce hovořil s majitelem, který tohleto kolo daroval do téhleté pizzerie, protože jsou to nějakým způsobem jako přátelé. A když jsem tohleto kolo stálo více jak 16 000 korun prostě a tak dále, říkám, ty vole, tak to mě teda řeknete, když vám někdo dá dárek za 16 000 korun, jestli se normální lidi k tomu takhle chovají, jako jo. To je prostě normálně příšerný. Nic. Takže první věc, kterou bych jako řekl, je to, že když jsem trajel fotit tohleto kolo, tak totálně úplně šajze, nepřipravený, bylo to úplně ukradený. Ty lidi jako ani prostě, jo, tamhle to kolo máte. Ani se nesnažili, jako chcete nějakým způsobem, kde ho budete fotit tady, venku, chcete s tím nějak pomoct, tohle, nic. Prostě jak když normálně desetiletý dítě, ty vole, přijde do obchodu a prostě tam sedí dospělý fotr a se tam nezájem, ty dávaj fotbal, neotravuj, ty vole. No prostě příšerný úplně, jo. Prostě příšerný, děsný hnus, ty vole. Už v životě s těma lidma nechci mít nic společného. To je prostě úplná ostuda tohleto. No ale další věc to pokračovalo přímo tady v tom, jo. Já jsem tedy potom, že jo, tam odjel, tohle kolo byl nafocený, vzniknul článek a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já jsem samozřejmě, teďka nevím, kde to vyhledám, ale někde, tak jsem odesílal samozřejmě odkaz na vytvořený materiál, tohlec, tady jsem dokonce odesílal v přílohách i fotografie, které byly ještě před, kde jsem uvedl samozřejmě, že jestli chtějí, takže nevznikne článek, takže mohou vlastně použít pár fotografií třeba u sebe na stránkách právě pro zveřejnění třeba, že tam můžou ty stránky nebo ty fotky dát k tomu napsat. Byl u nás na návštěvě fotograf z cyklomagazínu, pořídil nám na památku pár fotografií a tak dál. Nic. Vůbec prostě nic, jo. Jenom takový to, že přijdeš a oni prostě pro tebe nehnou ani prstem, jo. Úplně se na tebe vyserou a... Nakonec to a nakonec prostě vlastně ty je máš jako obskakovat, protože ty jako po nich něco chceš. Jo. Tam prostě ta spolupráce vzájemná prostě není. Jo. Já jsem teda odeslal prostě e-mail s odkazem na vytvořený článek, video, prostě kompletně na celý projekt nebo na celý ten vytvořený produkt. A po měsíci a nějakých pár dní, tak jsem říkal, ty Vogo, ty lidi mi ani neodpověděli na to, že jsem jim poslal prostě odkaz na článek, že by třeba napsali, je, děkujeme za to, prostě za snahu nějakým způsobem nás jako zviditelní, děkujem, mějte se krásně, třeba se někdy zastavte, nebo tak, nic, jo, vůbec. Prostě žádná odpověď. Já jsem teda napsal e-mail, dobrý den, měsíc a kousek po vydání článku o vašem kole.
A do dnešní doby jste nebyl ani schopný napsat e-mail s poděkováním za projevený zájem, anebo vůbec něco napsat. Když jsem měl kolo přijet fotit, tak bylo celé zaprášené, nepřipravené. Opravdu lituji, že jsem se s vámi vůbec kdy bavil. Lidem, jako jste vy, se snažím vyhýbat obloukem a také to tak rozhodně zůstane. Nechápu, jak vám někdo mohl tak drahé kolo darovat při vašem způsobu chování. Doufám, že se vám to všechno několikanásobně vrátí. Takže jsem napsal tenhle ten e-mail, který teda jako dal rozhodně najevo jako moji nespokojenost jako s chováním toho člověka, nebo těch lidí vůbec. A přišla mi odpověď. Dobrý den, příteli, moc se omlouvám, není to, že jsem nechtěl, ale měl jsem hodně starostí, jak zdravotní, tak i s restauracemi. Otevírali jsme další pobočky a tak. Pevně doufám, že pochopíte moji situaci, ale jinak moc vám děkuji za vše, co jste dělal po celou tu dobu. Tak, teďka mi přišel tenhle ten e-mail, kde teda strašný omluvy, jo. Hele, upřímně, já z toho e-mailu, jo, nevěřím ani slovo. Já z toho e-mailu prostě nevěřím ani slovo. Já nevěřím ani zdravotním potížím, protože tady je prostě napsáno úplně všechno, na co se vymluvit, čemu já bych měl věřit. Nechtěl, protože hodně starostí, jak zdravotní, tak s restauracemi a že otevírá nové pobočky a tak. Tady u toho zase nějaký modlení, ty vogo. Hele, upřímně, opravdu je to, ne, tohle to jsou prostě výmluvy a já tomu prostě nevěřím, protože já vím, hele, já teďka jsem třeba doma a mám zraněný rameno, jo, nevím proč, prostě před pár dny jsem stával z postela, prasklo mi v rameni, tak se to snažím nějakým způsobem doma prostě hojit a tak dál. Ale dneska ráno jsem se probudil a měl jsem slíbený focení na Praze v Harfě, jo. Dalšího kola, který by mělo prostě být kolo tady pro ten článek. Ale prostě se tam nemůžu dostat, protože mě bolí ruka jako prase, prostě nechci se mi, mám dobrou náladu, nechávám to hojit a tak dál. Ale prostě jsem se ráno probudil a říkám, ty vogo, teď já jsem vlastně byl domluvený, maximálně do pátku se zastavím. Vzal jsem telefon a během 15 vteřin jsem napsal, omlouvám se, nemohu dorazit, zdravotní potíže, ozvu se později, odeslal jsem to. 15 vteřin, ale jestli mi chcete tvrdit, že není možnost si najít 15 vteřin na to, aby mi někdo odeslal e-mail. Děkujeme za snahu kolo prezentovat, mějte se hezky, naschledanou. Tak to mě, ty vole, fakt normálně nevím co. Tohle to jsou prostě sprostý výmluvy, kterým já nevěřím. Hotovo prostě. Už jenom kvůli tomu, jak to kolo vypadalo při focení, tak ten člověk mě prostě jenom utvrdil v tom, že se mu nedá věřit. Že to je prostě pokrytecký, prostě vychcanej hajzl, jo. A že mu prostě nevěřím. Nevěřím ani slovo. Protože to, že mám přijet to kolo fotografovat, taky věděl. A snaha vůbec žádná. Kolo zajebaný jak prase, nepřipravený, prostě nic. Při celém focení vůbec jako žádná komunikace třeba, nebo nic, prostě vůbec úplně totálně. Pan vedoucí se choval prostě jak namachrovaný pan mistr, ty vogo, který má všechno, má pizzerku a já jako mu lezu do prdele, pan královi, ty vole, já lezu do prdele, ty vole. Tohle to není možný. Hele, fakt nevěřím ani slovo a jak jsem napsal, doufám, že se vám tohleto, co mi tady nalháváte, tisíckrát vrátí. Ať je to pravda, nebo je to lež, ať se vám to prostě tisíckrát vrátí, protože já ti říkám, já tomu nevěřím ani slovo. Protože to kolo se mělo prostě taky fotit, věděl to, bylo to domluvený, že přijedu následující den a nikdo se o to nestaral, takže tohleto prostě nevěřím. Nezlobte se, ale ne. I když bych vám věřil, že jste měl nyní spousty problémů, jak tvrdíte, práce a zdraví, tak na přípravu kola k focení jste nevěnoval ani trošku pozornosti a to je možná to nejhorší. Opravdu z mé strany si stojím za svým rozhodnutím a ani to nebudu. Prosím, neodepisujte, hezký den. Nemám jako k tomu co říct jinýho, než prostě nemůžu tomu člověku říct prostě, že těm jeho žvástům prostě nevěřím. Ani se tomu věřit nedá. Protože kdybych viděl nějakou prvotní snahu, jo, díky tomu třeba, že jsem tam jako přijel teda fotografovat to kolo a ono nebylo vůbec jako připravený, nic, tak bych mu potom třeba věřil, že teda byly nějaký potíže, ale viděl bych snahu na začátku. Díky tomu, že na to se úplně vystral, tak mu tohle to nevěřím taky prostě. Já doufám, že teda pochopíte on i vy prostě, proč jako mu říkám, aby se mu to tisíc
která vrátilo, protože tohle to je největší ostuda. Lhát jak malý dítě, ty vole, v dospělej člověk, běžte se vysrat normálně. Tak, to je jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit a právě tenhle ten e-mail jsem chtěl ukázat, abyste viděli, s jakýma čurákama já se musím prostě potýkat, jo. Normálně debilníma kreténama vychcanejma, ty vole. S jakýma já se musím potýkat, ty vole. Tady ten člověk mi bude nalhávat, vole, takovýhle blbostí. Jen kvůli tomu, aby nemusel říct, ty vole, že za ně, že prostě, nevím, že prostě jako upřímně za něco děkuje. A tady mi radši nalže další sračky, jo. Sice to jsou hezký slova, ale prostě věřit se tomu nedá ani slovo. Takže to je první věc, kterou jsem vám chtěl ukázat. Ta mi leží prostě už 2 měsíce v hlavě. A já jsem si říkal, já nevím, jak se jako na tohle slom člověku prostě, jak mu to vrátím, prostě tu jeho ne, to jeho hnusný, arrogantní, prostě pohrdacký chování, ty vole, ironický, jo. Nevím jak, ale prostě podle mýho je tohleto jediná varianta, jak já se můžu jako bránit díky tomu poslouchat lži od druhých lidí. Hele, díky tomu, že já mám každý den trénink, dennodenně cvičím, dennodenně něco dělám, furt se snažím prostě fakt být sportovec a být prostě fit, tak nevěřím tomu, že takový chlap, který vede tu pizzerku, to je 2metrový habán, ty vole, jo, velký prostě silný člověk, tak mě netvrďte, že si nedokáže najít prostě 15 vteřin na to, aby napsal jeden slušný e-mail a poděkoval. Ale tomu nevěřím. Nevěřím. Prostě je hotovo. Tak. To je jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit a prostě srát na to, ty vole, s těma lidma už nechci mít nikdy nic v životě společného. A doufám, ty vole, prostě, že na tohleto, že na ty svý stračky prostě dojedou jednou. Tak, to je další, to je jedna věc. Druhou věc, kterou jsem chtěl zmínit, tak je spolupráce s firmou Max Bike. Firma Max Bike. Jo, já něco ukážu. Obrázky, tady to musíme dát. Kosmonosy. Mě to tady nikde nemají. No to je jedno, firma Max Bike, jo. Hele, já jsem tam kdysi jezdil fotografovat do obchodu, který se jmenuje Outdoor Český ráj. A firma Max Bike se teďka s nima dala nějakým způsobem do vlastně kosmonosy. Se s nimi dala nějakým způsobem do tady můžeme vidět tak se s nima dal do spolupráce a já jsem tam kdysi jezdil fotografovat kola a teďka díky tomu, že vlastně ten Outdoor Český ráj tam nějakým způsobem jako funguje a přidružil se vlastně tomhle z tomu Outdooru Český ráj, tak když jsem tam byl naposled, já už jsem to video jednou točil, tak jsem potkal chlapíka a něco jsme tam domluvali spolupráci. Nafotil jsem od nich pedály, jo. A ten článek u mě na stránkách už nenajdete, protože já jsem ho smazal díky tomu jejich jako chování. Ale to jste neviděli, co to je za prostě nafoukaný lidi, kteří si prostě nalhávají jako sami něco do kapes. A prostě normálně nedokážou prostě hovořit na úrovni ty obojo. Prostě to je neuvěřitelné. Takže já jsem si nejdřív postěžoval na to, že se mi teda nelíbilo, že jako v obchodě který to, takže tam pracuje prostě chlap, který jako celkem jako trošku přítěle nebo to, tak dostal jsem na to spousty výmluv, rodina, není na to čas, spousty práce, klasika, že jo, prostě. Ale když jsi nějakým způsobem prostě sportovec, prostě svým srdcem, tak si na to vždycky čas najdeš a výmluvy prostě neberu v potaz. Takže to byla jedna věc, ale druhá věc je taková, že já jsem tady s tou firmou, která s Bike Maxem, tak jsem vytvořil spolupráci, kde jsem nafotografoval od nich pedály. Oni prezentují firmu, myslím, že to je Quelux, je to nějaký německý výrobce prostě pedálů na horský kola. A já jsem napsal článek ke mně na stránky a tenhle ten článek samozřejmě zase, jo, prostě zadarmo,
ještě k tomu, že vlastně jsem říkal, ale tak vy tady budete jako nová firma, no tak fajn, tak vám pomůžu, že co by ne. OK, všechno proběhlo dobrý, nakonec tak nějak všechno jako probíhalo, pardon, ale co já musím říct jako ode mě, jako od jednotlivce proti, řekněme, velké firmě s několika desítkami zaměstnanců, tak je úplně naprostá ostuda, že tyhle ty lidi po e-mailové komunikaci nejsou prostě schopni vůbec jako nic nějako odepsat. Vůbec. A nevím, jestli bych to tady někde našel, já to hledat jako moc nechci, protože já už nevím, kde Bůh ví, kde prostě... Bůh ví, kde prostě to měli spolupráce. Jo. Ale takže se tady domlouvala spolupráce a já samozřejmě to dělám vždycky, že jo, tak jsem napsal článek a po článku tak jsem odeslal e-mail. No nic, tím to prostě skončilo. Firma prostě e-mail stopila, přečetli si to, jo. Nakonec jsem si musel jako pro nějakou reakci až tam jako dojet a říct dobrý den, prostě tak já jsem tady jako teda od magazínu Bajkujem a chtěl jsem se tady, já jsem psal e-mail s odkazem teda na vytvoření článek pedálů, které tady se u vás fotografovaly. A co takhle jako nějaká odpověď třeba nebo něco takového. Jo, tak jako my jsme na to koukali prostě a tak a jako dobrý, no. Já říkám, hele, no tak nic, no dobrý, tak jako takhle, nevím, jestli vám to připadne jako solidní, že já se snažím jak starý kokot jako něco dělat a ještě vás jako propagovat a vy nejste schopný ani poslat posraný e-mail, který prostě odpověď trvá opět. Stačí prostě odpověď, děkujeme, jo, za prezentaci naší firmy a těšíme se třeba na další spolupráci nebo tak. Nic. Prostě ticho po pěšině, ty vole, je to prostě katastrofa. Je to prostě katastrofální a já jsem jako v tomhletom směru doslova totálně nejvíc nespokojený s chováním prostě tohle, to je prostě příšerný. Doslova a do písmene prostě děsný, podporný, příšerný. Ale musím se přiznat, že není tohleto jenom firma BikeMax. Není to jenom firma BikeMax, ale je to i ta firma Outdoor Český ráj. Protože když tam tato firma fungovala samostatně ještě předtím, tak já jsem tam u nich byl fotografovat asi 3 BMX kola. Jo. A vždycky, když jsem odeslal článek, prostě, nebo odkaz na článek, jim na e-mail, nikdy mi žádná odpověď. Takže vlastně i tyhle ty dvě firmy se hledaly, až se našly. Protože v obě jsou jako vůči měsíce. Oni jsou rádi, že někdo přijede a že někdo propaguje, ještě k tomu, když je to zadarmo samozřejmě, ale jako projevit potom nějakou náklonost jako za vytvořenou snahu a práci, to prostě od nich jako člověk nemůže čekat. Takže to je prostě fakt shit. Takže jak tohle, tak i ten Český ráj Outdoor prostě fakt z mých strany jako totální nespokojenost. A já už ani nepíšu recenze na Google, protože tady u toho BikeMaxu tam bych musel přesně napsat tohle, že to je prostě jenom huba plná výmluv jako a nic jiného. A co se týče toho Českého ráje Outdooru, OK, byla tam možnost na fotografu a kola, byl jsem rád, ale prostě od nich jinak reakce úplně nulová, takže prostě pro ně vlastně neexistujete. A oni si myslejí, jako, že oni jsou nějaký království, že jsou něco víc, něco lepšího, pohrdaj váma a ve finále, když... jako vy se pro ně snažíte něco dělat a vaše stránky sklídne několik desítek tisíc lidí a ten článek si přečte prostě několik desítek tisíc lidí, pak napíšete Google recenzi, vidí to přes 200 tisíc lidí, tak ani to s nima nehne, aby reagovali na to, že vám aspoň poděkujou za sraně, jo. Jako že by vám prostě alespoň napsali e-mail, děkujeme teda za propagaci našich výrobků, jako super, jo, ještě k tomu, když to mají fakt zadarmo, jako. Hele, je to fakt shit, šajze, já na ně seru. A polipte mi prdel, ty vole, opravdu, protože tohle to je hnus fialovej, ty vogo, a už mě to nebaví. Jsou firmy, hele, já se musím přiznat upřímně, jo. Já když spolupracuju s firmou Moje Kolo.cz, tak pokaždý, doufám teda, že to nezakřiknu, tak pokaždý, když s nimi domluvím nějaký focení, tak pokaždý dostanu prostě slušnou odpověď. Odešlu, vždycky, že jo, říkám, hele, až bude vytvořený článek, pošlu vám odkaz, ať se na to můžete podívat, když tak doplnit nějaké informace, které byste chtěli a tak dále, protože oni si to pročtou a řeknou, hele, ještě bychom tam mohli dodělat tohle, nebo bychom tam mohli tohle dát pryč spíš, nebo tak, ale vždycky dostanu slušnou odpověď, děkujeme za prezentaci naší firmy, mějte se hezký den a nikdy nashledanou. A úplně říkáš si, ty vole, super prostě, jo? Tam žijou lidi, kteří ti nechčijou na hlavu, ty vole.
Tady prostě, tady to je prostě úplný opak. No. Tady prostě zneužívají toho, že ty jim podáváš pomocnou ruku s projektem, který tady zná půl českého ráje, no co, celý český ráj a půl republiky. A oni toho prostě takhle zneužijou a ještě se ti prostě vyserou na hlavu. Je to to samé jako s firmou Kelis, která, když jsem jí řekl, ty vole, že chtěli nafotit jejich kolo, říkám, hele, elektrokolem se moc nevinuju, jestli chcete, tak vám můžu nafotit kolo a bude vás to něco stát. Okamžitě bez zájmu, ty vole. A ještě mi pomluvili, že si já po nich jako vyžaduju nějaký finance. Říkám, ano, ale jenom za provedenou práci, kterou jste po mně chtěli, a ne za to, že já, že nevím, za už to, co jsem vytvořil předtím, a že jsem tvrdil, že to bude zdarma, a že to zdarma není. Takže prostě zase prostě pochcávka, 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 ty vole. Na hovno, fakt na hovno tohleto. Já se omlouvám, že musím mluvit takhle prostě, ale že nemě to k tomu prostě bohužel se jenom vyjádřit takovýhle tak těmito slovy, protože mě to připadá prostě úmyslný jako ubližování prostě druhýmu člověku a výsměch jako do tváře, protože oni mi dávají najevo, že oni mě vlastně nepotřebují, protože jim prodejna funguje a oni nepotřebují nějakýho blbečka, který tam přijede, nafotí kolo a bude to prezentovat přes svoje stránky. Takového člověka nepotřebují, už vůbec nepotřebují ho zaplatit. A můžou tam fungovat sami dál, protože si prostě poradějí. Jo. A to, že já tam něco chci dělat, takže oni nejsou povinni s námi spolupracovat, ale přeci takhle vznikají dobrý vztahy, ale takhle se taky jako dobrý vztahy jako ničej. Jo. Takže ty všechny vztahy dobrý, které jako jsme tady nějaký měli, tak jsou prostě fuč. Už nikdo nebudou. Jsem splachovací zákon, abych srat na hlavu. A o té firmy Český ráj Outdoor jsem to trpěl díky tomu, teda jako, že to je firma v Českém ráji, jo, a tak dál a tak dál. Tak jejich nekomunikaci vlastně tak jsem nějakým způsobem jako ignoroval a nějak mě to nepřipadlo důležitý. Ale po 9 letech fungování, tak když se tady k tomu přidá další firma, která se chová úplně stejně, a která by ti, když tam přijdeš na obchod něco fotit, tak by ti nejradši řekla, aby si za ně uklízel krabice, protože jsi po nějaký pozer. Tak ty vole, nezlobte se na mě, ale tohle to prostě ne. To prostě ne. To budu doufat, že se teda svítí na lepší časy a že takovýhle prostě vonuce, ty vole, který si myslí, že jsou něco jiného nebo lepšího prostě, takže se mě budou doufám vyhejbat velkým obloukem. To je druhá věc. A pak je tady třetí věc, kterou teda já řeknu trošičku nerad, ale prostě řeknu jí. A doufám, že... Čekejte, držte. A doufám, že z tohohle... že tohle to vás jako pobaví, protože opět se vracím k soukromému majiteli. Já jsem nedávno byl fotografovat pro stránky tady do kategorie kam vyrazit, tuhle rozhlednu. Dámy a pánové, nevěřili byste, když tato rozhledna vrchovina leží nějakých asi třeba, já nevím, 30 kilometrů vzdálená od mýho rodného města, což je vlastně furt jako prostě v Libereckém kraji, jako prostě se měli patřit do Libereckého kraje a tak dále. Takže to je prostě u sousedů, dalo by se říct. A tak když jsem tam tohle to bylo fotografovat, že majitelka, že se z ní vyklube taková prostě jako nafoukaná, prostě ironická, sebestředná osoba a že jako to, co já tady jako jsem sepsal, vytvořil, opět investoval jsem do toho svůj čas, svoji energii, prostě opotřebovával jsem si tím prostě svoje výrobky jako foťák, kamera a tohle. A tato rozhledna tak leží u obrovské farmy, která prostě je hnedka vedle. Tady můžete vidět koňský ohrady a ta farma, když jste rozkliknuté, je tady. Jo. Tady vidíte tu farmu. Tohle je obrovský pozemek, který vlastní jedna ženská. Nebudu jmenovat samozřejmě, protože to se z těch jména neříkají. A tahle ta paní je teda hodně jako zvláštní teda, protože já jsem taky napsal tenhle ten e-mail, nebo tenhle ten článek, dokonce jsem jí kontaktoval při psaní toho článku a snažil jsem se zjistit vlastně, jakou má tahle ta rozhledna historii, co se o ní dá napsat a jestli jsou nějaké informace, které prostě nejsou někde jako uvedeny. A tak jsem se dozvěděl, že to měla být původně trucovna týhletý paní, jo, že vlastně když je něco špatně, tak aby si měla kam chodit odpočinout a tak dál, ale že to vlastně jako je na soukromém pozemku, tak aby
to tam mohlo být postaveno, tak musí to být veřejně přístupné pro turisty. Což teda ona souhlasila, aby to mohla postavit, jak mě bylo řečeno, tak to postavila i na vlastní náklady, vyšlo to asi nějakých 300 tisíc, mě bylo řečeno, to je někde jsem napsaný. Do 200 tisíc korun se vešly a tak dál a tak dál. Takže tam nějaká spolupráce proběhla prostě s majitelem toho pozemku, s paní majitelkou, která tam prostě má tuhle tu farmu a tak dál a tak dál. No a já jsem tohle napsal, že jo, odeslal jsem, jak říkám, až článek vznikne, tak samozřejmě vám pošlu odkaz na vytvořený článek, že jo, a tak dál a tak dál. A budu samozřejmě rád, když vás prostě, když vás jako článek potěší a vytvořený materiál a tak dál. Takže napsal jsem to, odeslal jsem to a zas prostě ticho. A zas prostě nic. Zase naprostý jako pochcání mě, jo, tím, že nepochopím, jak někdo 14 dní nemá čas, jo, prostě na to jako odpověď na korespondenci, alespoň jako, že děkuji, jo. Já tady investuji ještě jako svůj mobil do toho, že volám tý paní a snažím se s ní jako komunikovat a chválí mi, že to tam vypadá prostě pěkně a tak dále, chovám se k ní milé a všechno. A ona není schopná prostě za 14 dní ani nějakým způsobem zareagovat. To samé jako tam ty lidi prostě z té pizzerky, prostě vůbec jako nic. Jo. No, tak jsem to nevydržel a tý paní jsem zavolal. A říkám, dobrý den, zbyl si otravu, tady ještě jednou Martin Švestka z magazínu Bajkujem.cz. Co jste říkala na článek? Protože my, když jsme spolu hovořili naposled, jo, nebo co jste říkala na článek, jestli jsou přečetla a tak dále. A ona jo, jen tak zběžně jsem na to koukla, podívala jsem se, jak je ten článek jako obsáhlej, kolik tam je u toho doložených fotografií, video a tohle. Ale celé jsem to ještě úplně nepročetla, ale najdu si na to čas. Říkám, no já budu samozřejmě moc rád, ale jinak říká, jo, ale jinak jako zatím dobrý, jsem jako spokojená, nebo tak říkám, super, tak jo, v pohodě. Děkuju teda, děkuju vám za to, že vás moje snaha jako sice nedonutila jako se mu od sebe nějakým způsobem zareagovat a napsat, že děkujete, nebo alespoň jako nějaká prostě přátelská reakce, když já se k vám snažím prostě být takovýhle milej, ale aspoň do telefonu, že jste mi teda řekla, že dobře, takže jako to jsem rád, když vždycky samozřejmě ten člověk, který tu věc poskytne k tomu nafocení, ať je to rozhledná kolo nebo nějaký jakýkoliv prostě výrobek, který se na stránky fotí, tak když je hlavně jako majitel spokojen, což je samozřejmě důležitý, protože je to jako jeho vlastnictví, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže říkám aspoň tak díky, že jste teda aspoň zareagoval po mým telefonátu, když jsem se jako musel já sám teda ozvat znovu, ale jsem rád aspoň, že tak dopadlo. A ona jako takovej prostě trapnej, jako úplně arrogantní úsměv, jakože co si myslím, že ona mě možná bude ještě jako oslovovat, ne ty vogo. No nic, takže jsme skončili hovor. A já jsem poslal e-mail. Dobrý den, možná, že to vyzní trošku nuceně, samozřejmě nechci, abyste si myslel, že na vás nějak tlačím či něco podobného, ale musím tady napsat, že jsem od vás čekal trošku více zájmu. Působila jste jako sympatická osoba, ale od posledního telefonátu se prostě slehla voda. Čekal jsem, že po přečtení celého vytvořeného materiálu mohu očekávat nějakou třeba e-mailovou odezvu, ale jak vidím, tak bohužel. No nic, asi jsem čekal prostě moc. Mějte se a snad vám uveřejnil šelzny bude k něčemu dobré. S pozdravem, skoro Martin Švestka. No, tak prostě paní jako mi totiž slíbila do telefonu, že teda článek si pročte celý, že jo, a že se na to jako podívá tedy, co jsem tam všechno napsal, tak já jsem se jako těšil, když jsme spolu komunikovali nějakým způsobem, tak jsem se těšil, že teda paní po přečtení toho článku, já jsem tomu nechal samozřejmě nějaký čas zase, takže pak odepíše aspoň e-mail, pročetla jsem článek celý, v pořádku, děkuju. Je to hezké. Já jsem samozřejmě i do e-mailu, protože je to soukromý majitel, že jo, a tohle, takže si jako rozhoduje sám. Nemusí to procházet nějakýma velkýma obstrukcema, jako když fotíte pro firmu. Tak jsem tam samozřejmě připsal i, že pokud by se článek moje tvorba zaujala, takže bych byl rád, když by mě projekt podpořili. To jsem samozřejmě napsal i těm lidem, to je pizzerie Santa Maria, jo. Pan se mi tam omlouval, že teda byly trable a že prostě si hrozně cení jako mé práce, co dělám, jo, ale do dneška nebyli schopní poslat ani hovno, ty vole. Nebyli na přiložený odkaz, na který vlastně můžete normálně najít na stránkách tady, jo, sponzoři a sociálka, kde je tady QR kód anebo účet u Fiobanky, nebyli schopní poslat ani halíř, ty vole.
ani jeden tady z těch lidí nebyli schopný prostě odeslat ani 5 korunů za to, že jsem já prostě o jejich firmě prostě nebo o jejich prostě věcech vytvořil takovýhle jako zajímavý články a práce. Oslovil jsem tím několik set až tisíců lidí prostě. A oni prostě jako nejsou schopní jako tu vděčnost nebo nějakým způsobem jako vrátit, že teda u toho pána v té pizzerce, proč jako se mi teda omlouvá, že jako nebyl čas tohle, ale aby teda napsal, OK, omlouvám se za to zpoždění, tohle a článek moc hezký, vydržte určitě jako, ještě otvírat další pobočky, ale jsou chudí jak krysy, že ti nemůžou poslat ani talíř, ty vole, za takovýhle vytvořený článek krásnej. Jenom kdybych si měl za ty fotky napočítat, tak to je minimálně 2, jo. Plus ta práce celý den, jako já jsem u toho strávil přes 10 hodin jako psaní, jo. To je prostě článek třeba, vole, za 5 000, jako, když do toho napočítám. Vytvořenou práci v díle, samozřejmě, jo. A opotřebení prostě materiálu, jako bylo kolo, abych tam docestoval, fotoaparát, kamera, všechno, elektrika od počítače, tak dále třeba za 5 000. Nic a nejsou schopný odeslat ani 5 korun, ty vole, běžte se vysrat. Ty lidi z pizzerky to samý, ty vole, oni otvírají nový pobučky, ty vole, krámů, ty vogo, prostě tamhle se prostě v obchodu 3 prdele. Ale ocenit moji snahu, to neumějí, ty vole. To se prostě omlouvají, vole, zpětně 2 měsíce zpátky, orodujou, ty vole, u pána Boha, jo. Ale prostě stejně se na mě vyserou. On se mi omluví, ale že by prostě poslali nějakých pár korun, to ne, ty vole. To zase bych musel já znova je oslovat a já nejsem nějaký idiot, ty vole, vyhulený kretén, který prostě bude, vole, nějakýmu debiloj, co mi má v prdeli, vole, futlíc do říti, že jo, to prostě ani náhodou. To samý stoupání. Dvakrát jsem telefonu, ptám se na to, jestli s tím článkem je teda spokojená, tohle, ona mi řekne jako blablabla, že to musí pročíst jako celý a tohle. A teda po přečtení celého článku, tak prostě není ani schopná mi odepsat. Jo. A říct prostě, že jako děkuje teda, že ten článek je jako fajn, že rád, že se jako o ní někdo jako zajímá nebo co a tak dále. Ale přijde mi, jo, tohle jsem jí poslal. Dobrý den, dnes jsem spolu hovořil po telefonu a volal jsem směrem k pár doplňujícím informacím k vaší rozhledně. Jak jsem slíbil, tak zde zasílám slíbený odkaz na vytvořený článek o tomto místě. S pozdravem, hezkého dne, Martin Česka z Bajkam.cz. Nechci, aby to vezmo nějak nucené, ale pokud by sám článek a práce, kterou tvořím, líbila, určitě budu rád za nějakou podporu projektu. Tady je odkaz na podporu, tady je odkaz na článek. Ty vole, nejslušnější e-mail, ty vole, s vytvořenou prací, ty vole, a jako pár korun ženská, co má takovouhle obrovskou farmu, vole, nemají? Normálně nasrat, ty vole, prostě tohleto fakt není pěkný, to není fér, ty vole, vůbec, prostě je to pohrdání mnou doslova a do písmene. Je to vychcanost, protože ta osoba je hrozně ráda, že se u ní někde píše, je teďka úplně strašně pyšná, ty vole, jak vytvořila něco, ale jako ocenit ty druhý, ty vole, ani hovno. Já bych u takovýhle člověka nemohl ani pracovat, protože vidím, že já bych nedostal ani žádnou výplatu, ty vole. No, takže tak. A to jsou video přesně proč jsem, nebo tohle video jsem točil z tomu, protože docela mě uráží, jak já se snažím prostě tady jako vkládat fakt jako srdce prostě do toho, co píšu, jo. Mít to prostě rád a dělat prostě pro to fakt jako maximum. A ta odezva od těch lidí je prostě má nulová, ale tohle, to není všechno. Já vám ještě tady možná někde najdu. Luxury Comfort, jestli to najdu, tak vám ještě přečtu, co mě totiž odeslala ta paní. Ta paní mi totiž odeslala, mě seřva, že co si o sobě jako myslím, že napíšu nějaký článek, a to si mají jako všichni posrat nebo co, tohle to ne jako doslova takhle, ale jako ve stejném smyslu. Kde jsem to vložil, tady, hele. Dobrý den, dala jsem vám zpětnou vazbu po telefonu. Po telefonu, ano, ale telefonát jsem musel uskutečnit já, telefonoval jsem já a to díky tomu, že jsem se chtěl zeptat po několika, asi po 2 týdnech, jestli ten článek vůbec jako paní přečetla a jestli se líbil. Tam mi bylo řečený, že ho nedočetla celé, ale že prostě později. Výmluvy. Při prvním telefonátu, jo, že teda bohužel jako teďka zrovna někde cestuje a že prostě jako relaxuje, tohle.
A když jsme spolu potom prostě hovořili později, tak už najednou paní byla, měla hrozně práce, blablabla, prostě a tak dále. Dala jsem zpětnou vazbu po telefonu, netuším, co byste ještě potřeboval, abych psala. Začala mi sezona, nevím, kam dřív skočit. Přeji vám hodně spokojení, čtenář Lenka Hrušková. Pardon, omlouvám se za to jméno, já to vypípnu. Ale vlastně proč, jako tak ono to je úplně jedno, protože na stránkách tam na ní je kontakt i s jménem, takže je to úplně jedno. Ale nechtěl jsem teda, takže to říkám upřímně, že jsem nechtěl, jako, ale to nevadí. Takže vidíte prostě, ten člověk, to je normálně prostě, to je proměnlivý jak májový počasí, ty vole. Já když s ním telefonuju, tak všechno, je, to je super, že mi telefonujete, no jo, ta rozhledna, to je tohleto, má to krásnou historii, povídat si se mnou chtěla 2 hodiny. Ale potom není jako schopná ona vůbec jako reagovat na to, co ten, co člověk jako druhý pro ní vytvoří. Ale to je prostě hnus fialovej, mi se to nelíbí, já to prostě už mrdám, tohleto, ty vole. A přesně kvůli tomu jsem chtěl prostě natočit tohleto video, abych vám taky ukázal, že všechny ty hezký články, které vy čtete, tak mě stojí jako kolikrát jako dost jako tvrdý nervy, ty voko. Dost tvrdý nervy a jako jsem na to sám, hele, jsem jenom člověk a vůbec to není jako jednoduchý. Hele, musím se přiznat, jako když bych vám měl ukázat můj účet, jo, tak na mém účtu, kromě prostě u nějakých jako finančních věcí, tak tam nenajdete ani jednoho člověka, který by mi nějakým způsobem třeba později poslal nějaký peníze. Děláte hezký projekt, tady máte nějakou podporu finanční, prostě ať můžete fungovat, protože na to koukáme, máme to rádi. Nebo někdo z těch soukromých majitelů, prostě, ať to jsou kola, ať to jsou různý, jak tady třeba jako rozhledná nebo úplně něco podobného, že by někdo zpětně poslal za vytvořený materiál nějaký finance. Ani hovno. Prostě vůbec. Takže jako já se musím přiznat, že kdyby nebylo mojí mámy, která mi udělá, navaří jídlo na týden, jo, tak já bych nejspíš asi prostě žral cvrčky na louce, dámy a pánové. Já bych se asi živil zelení, ty vole. A měl bych krásnou dietu, jo, loukovou, ty vole. Takže prostě chtěl jsem vám jenom říct, že to vůbec jako není jednoduchý. A i kdyby ty lidi fakt jako napsali třeba jenom tady vám posílám prostě třeba nevím 100 korun, 200, tak bych řekl, ježišmarja, děkuju. Já jsem vůbec rád za to, že jako jste jako si zpětně všimli. Ale tady vidíte prostě ta arogance těch lidí je naprosto úplně obrovská, obrovská. A vlastně ve finále člověk pro ně něco dělá, oni si tím váží. Oni si to váží tak, že prostě A víte, jak tyhle ty lidi reagují? Oni reagují tím způsobem tak, že oni čekají, až jim ten článek vlastně jako vydělá nějaký peníze a pak se mě ozvou. Ale to, že už teďka vlastně jako ty lidi to čtou, že jo, vědějí o tom, že prostě tam u nich to je takovýhle a takovýhle, že tam je něco zajímavého, tak jako prostě to už je dávno jako prostě reklama, kterou zase musím akorát platit já, aby fungovaly stránky, aby fungoval projekt a tak dál. A oni prostě nejsou jako štonc, ty vole, s těma lidma vůbec jako nějak spolupracovat. Hele, a ještě když takhle spolu hovoříme, tak víte, jak ono to vlastně funguje potom. Když ty lidi jako jsou ochotní mě potom jako poslat nějaký peníze, což se teda zatím jako nestalo nikdy. Za celý 9 let prostě nikdo mě nepřišel ani pochvalný e-mail za 9 let na stránky, že mi někdo napsal e-mail, ty vole, děláte hezký projekt, jako chválím. Jo, přišel. Přišel mi od, jako, nebo od firmy, nepočítám, jo. Ale třeba od čtenářů, jako takovej, nepřišel mi žádný e-mail, kromě nějaký blbostí, že by mi někdo napsal někde, tamhle to video není takový, moc se mi to nelíbí, to vole, a tak dále. Ale jako, že by napsal prostě sám od sebe, děláte hezký stránky, to jo, čteme ty články, prostě je to fajn a tohle, nikt. Ale tak jako to jsem se snažil, jako naučil už jako vnímat, že ty lidi prostě, nevím, že to je nějaký prostě celý jako s váma divný, ale to je jedno. Ale tohle to mě fakt mrzí, jakože když se snažím s těma jako soukromýma majitelema prostě spolupracovat a tam je prostě evidentní, že oni ty peníze mají, prostě ne, že jako to nejsou žádní úplní chudáci, takže prostě nejsou schopní ty vole ani jako do takovýhle práce, kterou do nich jako člověk investuje, oni jako poděkování ty vole poslat prostě pár stovek a říct třeba tady máte prostě 200, 500, 1000, já ti říkám, to jsou články třeba za bůro, jo.
o těch kolech minimálně. Jo. O těch kolech to jsou články třeba za 5 000 na dnešní dobu, většinou ještě trošku jako dražší. Takže když bych tam ještě napočítat jako můj výdělek pro mě, to, co mě to třeba stálo a blablabla, tak ti říkám, jak jsem na 4, na 5 000 jak prd. Jo. A tohle to je prostě smutný. No. Já jako nerad točím tyhle ty videa tady z domu, jako, že se na něco stěžuju, ale prostě mě to leží takovou dobu v hlavě a je to prostě hnus. Je to hnus fialový a už prostě, vole, ne, že mi to nebaví, ale tohle to je prostě hnusný. Je to prostě hnusný, odporný a není to fér. Takže, milí bajkojáci, to je asi vše, co jsem vám chtěl v tomhletom videu říci. Doufám, že vás video pobavilo a že se sejdeme třeba zase někdy příště. Takže se mějte. Čau.